Vědci předpovídají velkou budoucnost nanorobotům. Mohli by zachraňovat lidské životy i přírodu a jednou z hlavních adres, kde na nich vývojáři pracují, je aktuálně Praha. Při Vysoké škole chemicko-technologické funguje Centrum pro pokročilé funkční nanoroboty. Založilo Martin Pumera, který je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Kdy nás začnou nanoroboti léčit? To je velice dobrá otázka. Kdy nás začnou léčit 10-20 let od teď? A vlastně ten výzkum nanorobotů a mikrorobotů v organismech už probíhá v různých místech, nejenom na VŠHT, ale i v Kalifornii, v Německu, takže to není jenom jako individuální projekt, ale je to by síť mnoha vědců, kteří se předhánějí, kdo to dokáže první. Když říkáte 10-20 let, tak to zní docela dobře. Později to opravdu být nemůže? Později to může být, ale může to být i dřív, protože člověk vždycky předpokládá budoucnost na základě svých schopností, ale konkurence nespí a lidi jsou chytřejší a vlastně se postupně doplňují. Tak je to takový závod opravdu a může to být i dříve. Asi už o nich tady všichni slyšeli, ale málo kdo vlastně ví nebo si dovede představit, jak takový nanorobot vypadá, tak vás poprosím o určité přiblížení. Tak nanorobot je hrozně malinký, jak už to slovo napovídá, i když asi obyčejný divák si ani to nano moc nepředstaví, tak si představme, že šířka nebo průměr vlasu, který máme na hlavě, je ten stůl, takhle velký. Takhle si představte, že krvinka, červená krvinka, co vám zbarvuje krev, když se říznete, je velká jako tady ten míček. A virus, který vám způsobuje onemocnění, je jako malý chlup na tom míčku z koberce, jo, v průměru. A my vlastně vyrábíme mikroroboty, které jsou velikosti té krvinky, ten má kolem 10 mikrometrů, což je největší, to je fakt velký už, až po ten velikost toho chlupu. Jo? To znamená zase tohle je vlas. A proč jsou takhle malí ty roboti a proč jim vůbec říkáme roboti, je to proto, že oni by měli být schopni dělat to, co dělají bakterie, buňky a co dělají roboty v makroskopickém světě. To znamená sami se pohybovat, brát si tu energii z okolí, to znamená spalovat to, v čem se pohybují, a směřovat třeba za světlem, nebo za magnetickým polem, nebo za zdrojem chemikálie, která způsobuje buď onemocnění, nebo způsobuje, nebo je tam přítomná jako znečišťovač přírodního prostředí a zlikvidovat to. Takže vlastně je to takový určitý umělý organismus, který se neumí množit, protože je hrozně jednoduchý v porovnání s normálním organismem, ale je chytrý na to dost, aby prováděl tyto akce. Čili jak složitý je to reálný mechanismus? Reálný mechanismus, vlastně ty nanoroboti musí mít, my vlastně se strojeme podobně jako normální roboty, ale jak jsou tak malinký, tak vlastně nemůžeme, ani to nemá smysl dělat pohyblivé části. To znamená, oni se pohybují úplně na jiném principu než klasičtí roboti s kolečkama. To nemá pohyblivé části, buď to může být, podívejte se na tu kuličku, když na tu kuličku z půlky dám nějakou látku, která rozkládá něco, co máme třeba v krvi, třeba cukr, tak glukózu, tak ona vlastně rozkládá na jedné půlce a pohybuje se tímto směrem. Můžu ji vyrobit jako raketku, to znamená, palivo jde dovnitř, tam se přeměňuje, zase palivo je třeba cukr, na druhé straně vychází bubliny nebo jiná chemikálie a raketka se pojede dopředu. Je to malinkaté, dokážeme to vyrobit většinou třeba ze dvou látek. To je hrozně jednoduchý, buňka jich má miliony a miliony těch součástek. Říkáte, že to je hrozně jednoduchý, ale jak jednoduchý je něco vyrobit, když je to takhle malé? To samozřejmě jednoduché není. Tedy ne takhle jako to, co vidíme na stole, ale to, co jste popisoval v dimenzích chlup a vlas. Ano, přesně tak, v dimenzi viru. Takže pokud chceme dělat něco velkého jako virus, tak samozřejmě na to musíme velice precizní nástroje, které samozřejmě nejsou zadarmo a vlastně jsou to obrovské systémy, jsou to systémy, které vyplní tuto místnost. A abychom to udělali reprodukovatelně, protože vlastně virus sám o sobě v těch nanometrických velikostech má jenom desítky atomů, takže my musíme pracovat s přesností na atom. To znamená vrstvy, atomové vrstvy nanášet, protože pak se nám to rozroste a je to větší a větší, už to pak není nanorobot, ale je to prostě mikrorobot. A samozřejmě čím menší, tak tím menší jsou problémy s nějakým vylučováním z organismu a podobně. A jak potom takhle malou věc přimějete k tomu, aby dělala přesně to, co potřebujete? No tak to samozřejmě, o tom je celý ten náš výzkum. A ta věc, vlastně na ní můžete stejně tak, jako když děláte autonomní auto, nebo děláte nějakého robota, který něco makroskopicky vyrábí, otáčí nějakým soustrojím, tak vlastně na tu věc musíte nadizajnovat nějaké chytré součástky ručičky. My tomu říkáme nanoruce, protože to vůbec nejsou ruce, které se sami chytají, ale jsou to speciální biopolymery, které dokáží rozpoznat molekulu a chytit ji. A v tom tedy spočívá ta jejich inteligence? V
tom spočívá, určitá. Částečně v tom spočívá inteligence. Inteligence spočívá také v tom, že nadizajnujeme určitým způsobem, aby reagovali na světlo, aby reagovali na zdroj světla a zamířili ke zdroji světla. Nemají mozky samozřejmě, to nemají software, chovají se vlastně jako jednoduché bakterie. Bakterie taky vám najdou jídlo, způsobem infekci, dokáží se rozmnožit. Vlastně dělají všechno, jako by byly hrozně chytré, ale přitom taky nemají mozek. Takže vlastně v tomhle smyslu jsou chytrý nebo inteligentní. Předpokládám správně, že jeden samotný nanorobot toho moc nezmůže? Je to přesně tak. Jedna bakterie vás neotráví, jeden nanorobot, jeden virus vás nezabije, jeden nanorobot neudělá vůbec nic. A vlastně tím cílem toho celého výzkumu, aby opravdu měl makroskopický, to znamená do našeho velkého světa, nějaký dopad. Když si vzpomínáte na sci-fi filmy, tak zničí Eiffelovu věž, nebo případně sežerou F-16, co naletává někde. Tak pokud chceme makroskopické efekty... To asi není efekty, cíl vašeho výzkumu. To ne, to nás, armáda nás ještě neplatí, výborně. Ale samozřejmě jsme k dispozici. Ale my vlastně děláme ty roboty v tisících a v milionech a v miliardách. A samozřejmě musí být všechny stejné, co není nejjednodušší, aby to dělali všechno stejně. Znamená, nemůžete mít roboty, které se zblázně dělají něco jiného. Dokážete mi teďka nastavit jeden ten účel, pro který byste tedy ty nanoroboty vyvíjeli a popsal mi zároveň, kolik jich tady bude potřeba, kolik miliard? Tak. Pro takový konkrétní účel, který my máme, řeknete. Ano. My máme různé výrobní postupy a vlastně spíš se zaměřím na něco, co teďka už je v rámci testování, to znamená něco realistického. A zase záleží strašně moc na té aplikaci, jak jsi řekla. Takže já, když se podíváme na tu ochranu životního prostředí, která je opravdu velice blízká, protože tam ten postup není tak komplikovaný jako u zdravotnictví, kde prostě musíte mít spousta schvalovacích procesů a samozřejmě to, je tam mnohem, mnohem víc problémů, tak my můžeme, když máte nějakou chemikálii, nějakou nehodu, která se vyleje do země, vsákne se do země, tak teďka, jak se to říct teďka, sanuje se to tak, že buď se tam dá trubka, nažene se tam chemikálie pod tlakem, která to má zneutralizovat, má vyřešit ten problém. Jenomže jak se smíchá s tím, co tam vyteklo, musíte čekat na takzvanou difuzi. Difuze je něco, jako když kápnete ingoust do vody a čekáte, až se pomalu rozšíří. A ještě to je ještě rychlý, to, co vidíte. To takhle se rychlý není. Takže to čekáte opravdu dlouho. Nebo doufáte, že jsou tam nějaké proudy, které to promíchají. A doufat není úplně nejlepší věc. A vlastně ty nanoroboti nebo mikroroboti se dokážou pohybovat v řádech milimetrů za vteřinu. Což na tak malou věc je, jako kdyby vám letěla nadzvuková stíhačka. Když je to velký jako nano, tak ten milimetr pro to nano je prostě o mnoho řádu vyšší. To znamená, ten nanorobot se pohybuje relativně rychle na tu svoji velikost, nebo ten mikrorobot, a vlastně dokáže během několika hodin vyčistit něco, co by trvalo několik dní nebo týdnů.